Je vděčná, že přijeli z celé republiky tito skauti, že jste zaplnili Lucernu. A moc vám děkuji za to, jak jste mi pomáhali při natáčení. Jsme opravdu šťastní, že jste přijeli z dalekého Zlína, Ostravy, Olomouce. A chci vám říct, že toto dítě, kterému jsou 2 roky a 4 měsíce, tak už máme pro ní vybranou klubovnu. Protože já sama zažila to štěstí, že jsem po revoluci mohla 10 let skautovat. Mám tady dneska své 2 skautské vedoucí, kterým se chci trochu omluvit tímto filmem za to, že jsem zlobila. Ale to, že to jednou skautem, navždy skautem, to jsme si řekli se všemi skauty, které znám, že je v nás navždycky. Že vždycky, když chceme něco udělat a jsme trochu méně stateční, tak si vždycky vzpomeneme na to, že jsme skauti.